Tento pořad vám přináší Inels, výrobce chytré elektroinstalace. Vypínám topení a přitom nemrznu. A proč topit v ložnici? Pohyb jednoho zahřeje, udělám si pár dřepů. A vypnu rovnou i kotel. Venku je nad nulou. Se budou v elektrárně divit. No, možná se budete divit vy, Tomáši. Pohybem se sice zahřejete, to je pravda, ale co ostatní? Tak žena si vezme svetr a pro děti je otužování zdravé. O zdraví toho moc nevím, ale vím velmi dobře, jak ušetřit za teplo a přitom nemrznout. Nejjednodušší jsou termohlavice na každém radiátoru, které vám zaručí, že nebudete přetápět a přitom udržují ideální teplotu. A samozřejmě také ušetříte. Při efektivní regulaci vytápění můžeme mluvit až o 30% úsporách nákladů pro vytápění. Vemte si svůj účet za teplo a zkuste si spočítat, kolik můžete ušetřit za jeden jediný rok. Termohlavice na každém radiátoru je pěkná, ale my máme v některých místnostech podlahové vytápění. Aha. Ani tady nemusíte propadat panice. Dnes už existují takzvané inteligentní termostaty, které můžete ovládat pomocí úplně jednoduché aplikace ve svém mobilu. Takže celé své vytápění můžete kompletně ovládat pomocí této aplikace a to, prosím, včetně kotle. To je dobře, protože už mi je trošku zima. Nemrznu, reguluj. Tento pořad vám přinesl Inels, výrobce chytré elektroinstalace.